A chybí mi tady na tom ještě jedna věc. Vypadá to jako už celkem dobře. Co na tom chybí je, nevejde se tady pacička od detektoru obroušení destiček. Já si úplně nejsem jistý, jestli to má smysl odfrézovávat, nebo je lepší prostě ten snímač urazit. Skoro mám pocit, že by bylo lepší ho urazit. Na druhou stranu, k té ruční brzdě se člověk tak zas často nedostane. Ona, jak jsem to tak vyměřoval, bude schovaná pod ona schovaná nebude, ona bude ze spoda. Takže bych se tam mohl občas podívat. Jo. Tak by bylo asi jednodušší teďka, buď hodinu budu tady to rozebírat. Na druhou stranu já to asi nejspíš ještě budu chtít rozebrat, nejsem si jistý. A možná už ne. Možná už to takhle nechám. A abych odfrézoval tady ten šmrdlík. No a druhá možnost je, že se na to vykašlu a tohle prostě ulomím. Je to těžké rozhodnutí, ale já to asi ulomím, protože mi to nedává smysl. Tak je to ulomený. Já myslím, že celkem nikomu moc nezajímá, jak se to ulomuje. Se to zkusím, když jsem se zupatlal, co nejvíc zkrátit. Tady to potřebuji zasunout dovnitř, protože jsem si tady hrál s výjížděním a asi teď to nepůjde nasadit. To se dělá strašně jednoduše. Tady rozsvítím, tady vidět, jak jsem to ulomil. To si člověk rozsvítí takhle světlo. Napne to nějak do svěráku. Máme kleště. A zašroubuje to dovnitř. No možná bych to mohl zašroubovat i těmadle. Ono to jde. Já mám takový pocit, že mi tady chybí prachovka. Si rozhodně, já se kouknu ještě na tu druhou brzdu. Takže vám stejně nakonec to budu asi muset ještě vyndat a minimálně ten brzdíč budu upravovat. Tady ta prachovka je. Tam jsem ji sundal asi záměrně, aby nedocházelo vydrhnutí. Protože jsem s tím potřeba manipulovat a nebo byla možná hodně zničená. Co jsem ještě chtěl udělat, to je jedna věc, to je prodloužit chod tady ty packy. To tím, že bych tady odfrézoval kousek toho zubu, protože šroub se mi dávat jinam nechce. Alternativa byla dát tam šestihranej šroub. Jak by to šlo? Ono totiž to mám daleko větší chod, když to jde ještě o kus dál. Na druhou stranu, pokud pokud bych náhodou přišel na to, že to není vhodný, já tím nevím, protože nevím, jak tam je ten mechanismus ustavený, ale akorát vím, že se to skutečně hejbe a že když ten šroub je vejš, tak no hejbe. Těžko říct, jestli ten začátek vůbec s tím pohybuje.
trošku ten šroub dám úplně pryč. Tohle fakt jako už ani necítím. Čili zkusíme tady takový menší experiment. Něco jako tohle. To je možná trošku overkill. Jo, je to živý. Tak a pohybuje se to už teď. To je ještě, že jsme na šroubu. Tak se to dlouho nepohybuje a pak se to... Teď je taková pauza. Když se to nepohybuje. Tlačím do toho. Teď se to furt pohybuje. Teď se dostávám na pozici, kdy to běžně sedí. Tadyhle v té začáteční pozici je to asi vychozený. Pak se to pohybuje. Čili jako tady by možná nehovalo smysl to mít. Přeci jenom dostali bychom o 10, 20, 30... 0,3 mm chod větší. To ale můžu udělat zase později. Tak pro začátek jsem ten problém vyřešil jednoduše. Dal jsem tam takovýhle šroub. Žádnou podložku. Kdybych tam dal podložku, tak se mi to tam pořád ještě vejde. Trochu to dotáhnu. A ten chod je dneska takovejhle. To jde ještě jako pak ven. A to už se to vrací zpátky a... nic to nezabírá. To zase povylezlo. Ono to pak daleko líp funguje ten samostav v tom, když to jezdí takhle moc. To potřeba dát tady do toho úhle, protože tam padne takový špuntík destičce. Takže tady je guma celkem pěkná, tady je guma taky pěkná, teď je teda stříbrná. Jako první bych měl namontovat tohle. Zkontrola, že jsou dotaženy všechny ty šrouby. Já jsem zase odjel s golou někam úplně do ciziny. Až sem. Navíc mi tady chybí dvě velikosti klíčů, který nevím, kde se volá flákaj. Budu frézovat, já si to můžu rozložit na zemi. Takže potřebuji imbus tenhle. No to teda ne, potřebuji podstatně menší. A ten jenom na malou gulu. Takže asi tenhle. Jo. Zkontroluji dotažení.
patronu, že se sem dá tenhle klíč použít. S menšíma obtížema dá. Je to dotažený dobře. Tak, teď tohle. Měl bych to dotáhnout, ale absolutně nevím, kde je matice. Ona ta matice bude někde v nějakém pytlíku. Takže to zatím nechám bejt. Stejně tak ty šrouby. Nemám. Ty správný. Protože to ty otvory jsou dělaný na jakýsi vytvortovský šrouby a už tady najdu desítka, jednoduše řečeno desítka, metrická se tam nevejde, osmička se tam prostě volně fláká. Každopádně, já ten kotouč nějak musím přitáhnout, takže použiju osmičky. To ještě bude otázka, asi nejspíš to bude muset být na osmičkách. Takže asi nedává smysl mi devítky. Třináctku. To je dobrý, na druhé straně se mi protáčí ta spodní matka. Takže to není třináctka náhodou, je čtrnáctka, tak to udrží. Já to potřebuji dotáhnout pořádně z jednoho prostého důvodu. A to je to, že tenhle ten kotouč je tak natěsný, že jenom nasazením se prostě do toho nenasadí. Pořádně se musí přitáhnout, aby se zamáčknul na středící kruh. Ten jsem ho vytočil tak přesně, že to tam je fakt natvrdo. Když se ty šrouby teď sundají, jak to nevypadne. Tak a teď přijdou ty destičky, ale ty přijdou už teda fakt finálně. To znamená, já si tady vyndám, k ním dodávám jakýsi plíšky. Jeden, dva, tři, čtyři. Dávají k ním nějaký plíšky, a ne jak se to přesně nasazuje. Předpokládám, že z tyhle ty strany takhle nějak. Teď nevím, jestli spodek nebo vršek. Možná, že se nasazují takhle. Podíváme se, jak jsou nasazený originály. Jo, nasazují se takhle nahoru. Jasně, až půjdu ke kotouči, aby nedrnčili kotouči. Čili tam to mám špatně. No, tady to taky dávám špatně. To z tyhle strany. Takhle. Takhle. Fajn. Ještě jedna věc mě napadla. Ten kotouč bych měl asi nabarvit. To myslím vážně. Protože je to litina. A jde hlavně o tyhle ty... Ta styčná plocha by se nabarvit zase neměla. Tady by se měl nabarvit tenhle ten zub. Si to je vidět. To, co se bude dotýkat potom destiček, to se obrousí a vysmrdí. Každopádně ten zub, což teď vyndat nejde, by ho nabarvil na stříbro nějakým zinkem. A tady ale nevím, jak je velký kardan. Čili nabarvovat to pod kardanem se mi zase úplně nechce. Asi dojdu pro tu třináctku. 14, 13 a
Udělám to tak, že si přinesu i ten kardan. Nabarvím to fakt jenom zinkovou barvou, žádný. Přehánky, je to teda přední kardan, ale kardan jako kardan. Teď to nejde dolů, jak jsem říkal. Třeba použít paličko. Nebo tohleto. Čili já bych to teďka napřed odmastil. No odmastil to nemno, když to nastříkám celý, tak asi jo. Asi jo, nejdřív to odmastím a pak to celý nastříkám s tímhletím, tak aby mi to, což ale zase bych nechtěl odmašťovat v místech, kde je to pod tím, že jo, tu styčnou plochu, protože a jelikož by mi to tam zase rezavilo, než to všechno tady smontuju a dodělám. Takže já otřu jenom takovým technickým benzínem některý důležitý místa, které potřeba by se nabarvily. Tak. A ten roh. Taky tu hranu. Asi jsem ten kotouč udělal z nerezy. Bylo by to. Možná výhodnější. Si tady postříkám všechny ty dráty. No ani nebude vadit, že nabarvím tenhle ten dekl. Teda dekl. Přírubu. Myslím, že ta barva někam zatekla. Co se dá dělat? A teď ještě tady teda tu hranu. To je jedna strana, až s tímhle tím tu dám to sušit. Mohl bych to postavit na, tady na kamna. Sto stupňů. A tak teď aspoň 15 minut sušení. Tak jsem si to tam zkušebně i s destičkama nasadil. Si tady snažím našroubovat ten M8.
s jemným závitem. Nějak to nejde. Protože mám otočený... Mám otočený ten bazmek. Ten šroub tam... Nevím, jak má to široký tady to. Přinesu si kleštičky, trochu to zmáčknu. Ty plíšky jsou tam široký. A druhá věc je, že... To je od výrobce namazaný nějakým lepidlem. A jen tak rukou to člověk nezašroubuje. No, vypadá to, že budeme mít návštěvu. Takže na chvíli přeruším nahrávání. Tak ještě než si tady udělám pořádek na tom stole, tak tady zkusím... Zkusím vytřít hadrem. Fuj. Ten bude hotovej. A nejenom hadr, i já jsem hotovej. Protože jsem si tam šáhnul. Fuj. Tak máme zase čistou plechovku. Tak a já tady teďka budu zase špinit. Musím očistit tady ten konec, že tady je úplně zaasfaltovaná tyč a matice. Takže je zaasfaltovaný ten talíř. To mě nevadí. To ať si je. Ale tady ta část, kterou potřebuji rozebírat a především ji potřebuji zkrátit. Potřebuji mít čistou. Nevím, jestli to nemám vzít tím osazným kartáčem. Sice by ho pěkně ušpinil. No, možná, že bych to měl 10x rychleji než takhle. Šmrdláním šťatcem. No co mi jde? No teď jsem si to pěkně zasral. Jde mi o to, že tenhle ten šroub budu muset zkrátit. Prosto a jednoducho. Já jsem zase zlomil včera jeden šroubovák. Kde pak je? Tady. Natahoval jsem kliku u dveří. Co to je za značku, nevím. Každopádně už to po druhý přebrušovaný a už je to zlomený toho, že už to není placatý. Divný, že tohleto, kdyby to bylo vodorovně, tak chápu, že se to naplnilo asfaltem a nikam to neodteklo. A pokud je mi známo, tak tahle věc je v této svislé poloze. Nebo není? Je určitě ve svislé poloze. Tak se divím, že je to tak strašně zaasfaltovaný. Je, budeme potřebovat ten kardan a ten talíř. Abych tam stříknul. Tady to takhle namažu a případně namažu i tu vývodovou trubku ovládací, která nejspíš byla nahoru, proto se mi tak krásně začistil izolepou. No, ona je hliníková, podle mě. A ten talířek celý je... No to není, asi nemůže být hliníková. Ten talířek je osaznej. Není hliníková. To je jenom tak... To je jenom to železo tak nádherně pokovený. Po těch x letech. V armádě. Mám asi nejlepší to celý omejt.
bych měl umejt i tu druhou stranu teda. Vím, že pak bych to měl asi zase rovnou přestříkat, protože očekávám, že pod tím asfaltem budou nějaký místa, jako třeba tady, odřený. Že by to tam mohlo řezavit. Na druhou stranu ty odřený místa už tam jsou teď. Když to tedy celý takhle jako na tento. Teď se to pořádně odmočí a teď se jdu pojít na ten bazmek. Na to budu potřebovat asi rukavice. A to tak teplý to není. Tady je guma, ale to ještě ani nechytla. Tu teplotu. Tak šup s tím sem. Tak. A. Dám druhou vrstu, nevím. Asi ne. Každopádně dám druhou vrstu z druhé strany. Potřepat, nemíchat. Jak ten kardan bude? Asi tím vysouvacím... Asi tím vysouvacím směrem... nahoru. Takže pravděpodobnost, že se někde něco zachytne, je lepší, když to není vysouvací. No, není to optimální stříkat to na takhle teplý povrch. Není to dokonce. Jsem to dal si moc. Tak, každopádně to nemusím už nosit do trouby, protože to uschne samo. Tak, já se pojedu na ten terčík ze spoda. Taky stál za to umejt a nově nabarvit. Ten je docela žlutá, to znamená ještě nějaký žlutej zinek to je. Tak, tady zničím všechny ty nářadí, co tady mám. Tady mám nějaký svařovací drát. No. Se to hlavně bude líp chytat tou chytací potvorou. Když to nebude zaasfaltovaný v tom žlápku. Hlavně tady očišťuju ten vršek. Tady je ten žlábek úplně plný, skoro bych vzal ten šroubovák a lehce tam zarel.
Skoro mám chuť tady nalejt trochu technického benzínu do nějaký větší plechovky, ne? To se to nevejde. A nechat to v tom máchat. Škoda, že ty hranatý plechovky od řididla jsem si všechny zlikvidoval tím, že jsem do nich nalil olej a piliny. Snažil se z toho udělat palivový články pro raketoplán. Načiž jsem posléze zjistil, že raketoplán je přežitek a palivový články mě zůstaly. Vidím dobře, nebo nevidím dobře, je to tam rezavé. Je to tam celý odbarvený. Tohle je hrozně nudná práce a to tak. Tak, očištění to vypadá takhle. Tohle je naprosto nerezavý, krásný, pozinkovaný zvenku. Zvenku těžko říct, zevnitř úplně perfekt. To je ze strany převodovky. A tohle je ze strany motoru. Myšleno objemem o prostoru nad membránou. A tady už to je rezavý. To znamená, dostávali se tam nějaký plyny, které byly korozivní, nebo voda, nebo voda sice nekoroduje. Všichni přece víme, že koroduje kyslík, nebo spíš kyslík způsobuje korozi, ale nejspíš tam něco z toho motoru šlo. Tuhle část já takhle silně. Vyplnit zinkem. Ten druhý kyblík nechám, jak je. Stavím si tady pečení 20 minut maximálně, 100 stupňů může být, dokonce bych mohl dát i víc, 125, takže 125 stupňů na 20 minut, nebo 15, to je jedno. Tohleto, nevím, jestli mám cenu to barvit a čím to mám barvit. Protože stejně jak tady dám tu packu, tak tu barvu poškodím. Možná bych to mohl nabarvit tady tou zelenou. Tyxotropní barvou. A nebo to můžu nabarvit tady, jak barvím. Jsem tady barvil, on to není vidět. Taková divně zeleno-růžovo-šedá. Což je vlastně zelená základovka. Nebo šedá základovka. Oj, prasknul jsem si sklo. Bažina, základovka barvy bažina. Ovšem, barevnostně do růžová. Do růžová. Protože jsem tam přimíchal suřík. Říkám, že se to nějak gelovatí. Takže bych měl asi co nejdřív zkonzumovat, nebo je to ten suřík možná. Což by byla škoda. Možná bych tím měl natřít celou tu převodovku. Jenomže takhle omejt převodovku, jako jsem omyl tyhle ty
Ty, to bych strávil 2 dny mytím. Takže nějaký obyčejný štětec. Musím si koupit nějaký pěkný štětce. Malý štětce si budu muset nakoupit pěkný. Koukám na tu barvu, tak si říkám, tak jsem byl se projet. A projet jsem se nebyl, byl jsem pro něco. A cestou mě naštvaly 2 věci. Zase tady byl to auto bez vejfuku. No spíš s laděným vejfukem, tak, vyladěným tak, aby dělal co největší rámus. A druhá věc. Cestou zpátky, tady v ulici Podzimní, zase ten Bílek má zaparkovaný auta, takže se tam nedá projet. On si na tom postavil biznis. Má auto opravnu v nejužší ulici ve městě. Jezdí tam jednosměrkou opačným směrem. Protože je mu problém objet celý blok. Protože si auta parkuje dole a pak musí do jednosměrky tam, kde má tu svůj garáž. A ten, když tam pak člověk projíždí, tak buď to si ulomí zrcátko, jako já dneska, anebo vyjede úplně na trávník a jede tam po trávníku někomu. Ani jedno není správný. Správný by bylo ulomit zrcátko tomu autu, co tam stojí. Já teda nevím, jestli je to jeho, že tam stojí po každý. Možný, že to je někoho, kdo tam bydlí. A že to opravdu s Bílkem nemá nic společného. Ale do času tam stojí 3 auta. A já bych chtěl vidět nějaký důkaz, že on to nedělá a že on tu jednosměrku objíždí. Vypadá to hnusně, že jo? Já si myslím. Takovým malým štětcem to vypadá hnusně musí. Wow, to je teplý. Tohle to natírat to základkou nemůžu, protože to víčko, protože je horký. Takže teď si tady musím najít syntetická. Dát si tady ředidlo. Tohle to zavřu. Tak nějak trochu. To je syntetické ředidlo S6001.
aby stálo za to to vylejt, nebo minimálně. Vysát štětce, aby v tom nestály. Tak, ještě si povím, co tady dělá Lukopren, a to je Fixpren. To není Lukopren, ani Unipren, no, nedělá nic. Doporučené ředidlo s ním neudělalo vůbec, ale vůbec nic. Na marouny jsou to pořád. Takže to můžu vyhodit. Že tohle je na vyhození. A já si teď asi udělám pauzu, protože mi bylo řečeno, že když přijdu nahoru, tak už sem dneska nepřijdu, teda až možná pozdě večer. Takže uvidíme. Já jdu nahoru, ale ještě předtím přiložím. Já jsem si to ještě rozmyslel a zkusím sem nasadit ten kotouč. Ne, musí se vyndat ten brzdič. Výborně, můžu tam dát šrouby. Teď si nejsem jistý, jestli bude přidělat ten potlakový systém, ale měl by. Takže brzdové jezdičky k tomu. Koukneme, jak je kotouč krásně uprostřed. No, mohl by jít. Ještě jsem mohl o milimetr snížit tu plochu toho. Ono k tomu možná nakonec dojde. Na druhou stranu ten kotouč je už dneska, myslím si, zapuštěný. Jakoby, že přesahuje přes tu plochu, že tady je to nižší. Ne, není, možná je to jednak jedný. Tak a vyzkoušíme, jak nám padne ten brzdič. Tak já mám pocit, že to padá dobře. Krásně tam jde ten šroub. Už to mohu zkusit tady 13. Výborně jde to. Nemám to sice moc velký rozkmit. Tak. No, mám tam ještě trochu vůli. To teda úplně. Já bych ho dal vejš ještě, tak bych musel jít ještě vejš s tím brzdičem. Takhle třeba bych šel ještě vejš. Teďka vlastně bude takhle v této pozici. Vlastně samostav funguje. Nevím, jestli tam musím dát tu pružinu, která mi tady chybí. Fakt nevím, kam jsem dal ty zbylý věci od ty brzdy.
něco tam drhne, nevím co. Jo. Tak mám pocit, že tady ještě budeme brousit. A drhne tady tohleto, koukám, to packá. Ty brzdy. Těsně, úplně těsně. Jde kolem toho. To se mi už nechce ubírat, protože to je to nejslabší místo celého zařízení. A i to bez pružiny se to vrací docela pěkně. Takže. Nevím, proč to tady jde hůř. Že by ten kotou už byl křivej. A nebo tlustší. Samozřejmě možný. Mikrometr 25 na to stačit nebude. No se tohle vždycky to nemůžu přijít na to, jak se to otvírá. No někde to má spodek. Teplo. Takže. Měřím tady tloušku včetně barvy tak, jak je. Můžeme si pamatovat 11,5. 11,4. Jedenáct, 4,5. Znamená tady jako otouč o 0,5 setiny milimetru silnější a jde tam lehčejc. Znamená, tady bude problém něčem jiným. Já ten problém asi vidím. A to je tady boční drhnutí. Tady drhne něco nebo boční stěnu. Jo, jasně. Takže je sice moc pěkný, že jsem tu boční stěnu nastříkal barvou, ale ještě jsem to měl opilovat, protože to stále ještě drhne v obrzdič. Alternativa, moje možnost je tohle povolit, co nejvíc to otlačit ven. Zase dotáhnout, abych se měl dostat tím. To drhne skutečně o ten hliníkovej mrzdíč, nikoli o ten držák. No, já si myslím, že se to obrousí buď jedno nebo druhý. Že bych to teďka zase hodil ještě do stroje a stočil. O milimetr, o další milimetr menší kotouč, samozřejmě možný to je, protože on je, tady je to vidět, to o 4 milimetry, skutečně o 4 milimetry, necelý 4 milimetry, spíš o 3,5 milimetru větší, než je dosedová plocha destiček, takže jako zmenšit ho o milimetr není v tomhle případě žádný problém. No, ale takhle nějak to brzda vypadá. Trouba pípá.
Asi je upečené něco dobrého. No, je upečeno, tady je upečeno. Jak to udělat? Jojoj. Když něco zůstane v troubě, tak je to horké. To je jedno. Tady je druhý. Tady nepochopitelně je stále měkký. Nechápu. Ta barva asi netvrdne při vysoké teplotě, ale až po vychladnutí. To jsem si všiml u některých jiných barev, že dokud jsou v troubě, tak jsou měkký. Až se vychladějí, tak stvrdnou. Tak povedlo se mi povolit ten šroub, ale nechtěli byste vidět, jak to bylo dotažený. To snad bylo přivařený dohromady. Tak tady je matice. A tady je ten štolovací šroub, který se musí udělat kratší. To znamená kratší ve smyslu, ne, že tady uříznu z vrchu šroub, protože bych si zkrátil hloubku imbusu, ale musím uříznout ve spodu vevnitř. Ty brďo, jsou úplně vyloupaný kusy šávitu. Zkusím to, mám tady tohle. Jo, tam je podložka. Totálně připařená. Jestli to je těsnící podložka. Tam je nalisovanýho něco. Nevím, jestli ta podložka je součástí toho nalisování. Každopádně se utrhla. Podložka tam již nebude. A šroub bude výrazně kratší. Tak, aby dneska byl takhle. Uvidíme, jak bude potřeba. Já si musím nejdřív přečíst, jak se to má vlastně seštolovávat, až to dám dohromady, co se s tím dá dělat. Každopádně tady na konci ten šroub není úplně nezabarvený. Je v pořádku, akorát je obarvený. S ním projedeme skrz. Já s tím projedu takhle kolem dokola. Výborně. Tak a tohle si teda nechám na večer. Teď už skutečně odpolední mini práce na Volvu končí. Hledám, rozlížím se takhle, protože hledám ten druhý kus. Tady jsem si ho dal. Není vůbec poznatelný. Tak ta barva je matová. Až tak nevadím. Důležitý, že to funguje. Kdyma přijde sem. Nevím, jestli očišťovat tady kolem ty měděný těsnění. Asi ne. Tady je. Tady už se s tím nemusí nic dělat. To už je vlastně připravený. Je tam teda dost velká vůle. To je připravený na tady tu gumočku, která vypadá docela dobře. Myslím si dokonce tipnul, že to není guma. A to je pro tento okamžik vše, takže střih. Tak já jsem nakonec večerní práci neudělal nebo nešel dělat. Jsem sem přišel jenom vypnout větrák a počítač a kouknout, jak se topí. Ono už se netopí, už to dohořelo. A tak, jak se říká, nakonec, tohle už teda konec.
takže jestli se vám to líbilo, tak klidně dejte palec nahoru, když se chcete něco zeptat, tak napište do komentáře otázku a můžete se příště kouknout na další video, určitě nějaký další bude. A tohle je konec. Zazvonil zvonec.